za to rádi. Teď už však musím odejít, kdo mě teď bude chránit. A tak už odcházíme, už se nám stýská. Snad někdy zapáříme, byla s nám blízká, milá Katko. Naše třídní, milá Katko. Naše třídní. Tak doufám, že jste si pobrečeli. Vy taky. Tak teď přidáme kytičku a asi se pomaličku přehoupneme. Kdybychom vás rádi pozvali sem, paní profesorko. Takže my bychom vám jménem celé třídy 8A chtěli poděkovat za 2 roky, které jste s námi protrpěla jako naše třídní. Víme, že 2 roky jsou v životě velice krátká doba. A taky utekly jako voda, ale my víme, že na tyto roky budeme vzpomínat rádi. Doufáme, že i díky. Také děkujeme za vaši trpělivost a za vaši víru. To je asi všechno. Děkuji. Prostě zvládneme to ten maturitní týden nějak společně a to vás určitě budu vzpomínat, že nás dělá všichni hrozně rádi. Tak Ještě rozdáme kytičky profesorům a vydržíme nejcennější kus naší třídy. Tento